To byl asi cíl vytvořit i partu z těch nájemců, aby oni nám dali ten správný feedback, aby jsme to dokázali odladit. Když jsem vlastně prozdíl, že tady bydlím, tak mě přišla miliarda různých zpráv, že ahoj sousedé, nebo něco podobného. Včetně mě teda, že tak přiznávám teda k oblbě. Hele, naprosto to miluji, že z mobilu můžu otevřít tady kurýrovi s jídlem. Máme taky 140 bytů a my to chceme opačně, my chceme, aby si ti lidi kamarádi. My tady máme takového domestikovaného už horolezce, protože samozřejmě ta budova je velmi výjimečná, jako co se týká té struktury. A ono to nejde čistit, takže bychom tady vylili kýbl z vrchu dolů a šlo by to samo. To by jsem byl rád tady. No, je to. Takže se tady houpe takový fešák. Takže vlastně kus fragmentu je v mé tvorbě. A to se tak hezky, to bylo tak hezky poeticky řečení na závěr. Tak, já vás tady vítám u dalšího, vlastně druhého dílu Fragmentalku. Jsme tady opět zase zpátky na terase a já jsem moc rád, že tady můžu přivítat Rudu. Ruda Krajina je člen představenstva Trigemy a má na starosti Trigema Rental. A dále potom tady můžu představit a přivítat Tomáše Břínka, a.k.a. TMBK, což je grafik, kolážista, humorista a hlavně teďka soused. Ahoj Tome. Ahoj. Ahoj Rudo. Ahoj. Chlapi, díky, že jsme se tady takhle sešli. Já začnu s Rudou, protože Ruda u tohohle projektu byl dřív než my dva, vlastně od úplného začátku. To bylo divný, kdyby to bylo opačný, jo. Ale to by bylo divný, obzvlášť jakože kreativec a markeťák by jsme toho podle mě moc nepostavili. Ale neříkej nikdy. Ale nikdy neříkej, tak no. Ale Rudo, chci se zeptat, já jsem se, minule jsem tady měl vlastně jako Marcela, vašeho hlavního generála, CEO / lídra celý Trigemy vlastně, a ptal jsem se ho, jaký je to pocit tady sedět, když už je to vlastně jako hotový, celý ten barák, potom co jste zažili od toho, jak to vypadalo na papíře, jak to vypadalo modelu, až přes všechny strasti stavby, až sem do bodu, kdy už tady všechno. No já to můžu říct úplně jednoduše, já si to vlastně užívám každý den, co tady jsem, takže já jsem byl u hrubé stavby, takže ty byty znám v hrubé stavbě, výhledy jsem si zamiloval už od první chvíle. No a teď, když jsem vedl prohlídky a chodil jsem po tom objektu, tak každý den víc a víc. No a teď jsem totálně zamilovaný, takže ráno, večer, dopoledne v sobotu, když to veze přes Karlín, tak jsem tady a minimálně se procházím. A teď, že tady sedím, tak to je prostě pecka. Je to super. Tak a Tome, tebe bych se zeptal, kdy jsi poprvé viděl vlastně Fragment a jestli už když jsi to viděl, tak jsi říkal, tam by možná bylo fajn bydlet, nebo to přišlo až třeba později s nějakou jinou shodou okolností? Hele, nějaký návaznosti, že mě zajímalo, co tam David Černý vytvoří, ale nějaký přesný čas ti neřeknu asi, protože mám v tom hrozný zmatek. A ty se nějak znáš jakoby s architektem, ne? S Jirkou z toho, z Kvarty. Jo, no. Takže jsi to viděl přátelé. Třeba i když to vznikalo, nebo jsi to viděl až když už to bylo víceméně, že už to vypadalo takhle? Jezdil jsem okolo a to byla stavba a hotový jsem to taky viděl vlastně jenom z auta, takže. Jasný. Já jsem říkal, že tenhle díl by měl být víc o tom, jak se tady žije, jaký tady žijou lidi. Já vím, že ty Rudo vlastně se staráš o to, že v podstatě každý, kdo sem jde žít, tak nějak jako projde pod tvýma rukama, minimálně smluvně. Je to tak, že plus minus víš jako o všech lidech, co tady bydlej? Můžu říct, že ta křivka není tak exponenciální, bylo v začátku, že to bylo hodně intenzivní, tak bych řekl, prvních 50 bytů nastěhovaných jsem znal kompletní chorobopis těch lidí a víceméně tam nebyl jenom podpis na té smlouvě, ale opravdu prostě jsme vedli pohovory, chtěl jsem všechny vidět, když přišli na prohlídky pomalu s tím nastěhováním. No a ty jako první příběhy nás strašně jako všechny spojili, protože byly asi intenzivnější než u vás, když jste přišli později. A pak samozřejmě, jak už tady byla velký počet bytů obsazených, tak pak ta intenzita nebyla tak velká, ale zase na druhou stranu ten tým se mi zase tady rozrostl. Jasně. A to, co já jsem vlastně nestihl si tady jako stmelit, tak to už prostě zvládl ten tým kolem mě. Super. Já vlastně, když jsem tady měl na návštěvě v tom prvním díle vlastně Marcela a právě Jirku, tak jsem mi chválil, že je super, že ten váš tým dokáže vytvořit kolem toho atmosféru, že si tady člověk nepřipadá jako cizí, jakože jste všichni jako, jak to říct, jako chováte se normálně jako lidi. Já jsem se bál, že jsem říkal, Trigema 280 zaměstnanců nebo kolik, to bude hrozný korporát, to bude, tady je smlouva pane Bubeníček, tady je zvonek pane Bubeníček. Jako tady je faktura pane Bubeníček. To tam jako přistane, že jo, co to si budem. Ale, ta formalita ale, tam je. Ale jako ne, že je tady dobrá atmoška i s lidma, kteří řeší třeba, já nevím, dílčí komplikace typu, já nevím, tady mi chvíli neteče voda nebo něco, takže je ta atmosféra tady fajn, takový skoro až rodinného charakteru. Za to děkuju, no, to byl hlavní cíl, aniž bychom to nějak tlačili do těch lidí. Máme ten tým takhle i vybraný,
bereme ty srdcaře, protože ten domov jako vytváříme a my ho chceme vytvořit. To není o tom, že bychom tady dělali ten velký biznis, ale i ti lidi, ti zaměstnanci se tady musí cítit dobře. Jo. A když jim to tady zkazíte, tak to zkazí oni vám. No jasně. Takže s váma budou... Na otevřenou válku mezi... Jasně, tak. A pak se to dozvíme a pak mám víc práce já. Je to úplně jako zbytečné. Jasně. Hele, Tome, zase se ptám, vlastně, když se teďka seš v procesu ještě jako rozkoukávání nebo takhle. Tak bych to nazval přesně. Jaký jsou ty první jako feelings, typu chodíš furt správně do bytu, nebo se ti děje to, co mě, že jako vylezeš z výtahu a přemýšlíš, kudy vlastně máš jít? Nebo? Hele, takhle to nemám, já jdu přesně kam. Vím, kam. Ale jsem z toho nadšenej, tak já jsem třetí, pár let jsem neměl terasu, což je teda pro mě velký plus. Mm-hmm. Takže to je jedna z věcí, z kterých jsem hodně nadšenej. Mm-hmm. A tak celkově, jakože je to příjemný bydlení. Jo. Máš to třeba taky jako já, že když to zmíníš někde před okolím, tak se hned začnou vyptávat jako bambilion otázkama, jako a co to znamenají ty sochy, a jaký to tam je, a jaký tam bydlají lidi, jakože mi přijde, že je kolem toho furt takový trošku wow efekt. Hele, spíš jsou zvědaví všichni, jakože říkají to, jak to vypadá vevnitř. A spousta nějakých zvědavých otázek. Bude nějaká kolaudačka, jo, říkáš, ale neříkej to před Rudou vlastně. Já bych tam chtěl být. Nebo takhle. Napak, aby tam nepřišel. Jo. Přesně, no. Hele, když vlastně jsem teda přišel, teď jsem se chtěl zeptat ještě Rudy, když jsem přišel vlastně ta první várka těch nájemců a určitě se asi odlaďovaly nějaký prostě věci, co patří k tomu, když se jako postaví stavba, nebo vlastně i v tom minulém díle Marcel zmiňoval, že nás čeká zima a že to samozřejmě zase prozradí třeba nějaký první jako věci k odlaďování, ale že overall jste spokojený. Tak narazil se na nějakou jako zajímavou jako překážku nebo věc, kterou jste jako museli řešit, že ti to přišlo až trošku třeba bizarní nebo tak, nějakou jako perličku prostě. Kterou můžeš říct teda. Říct předlažma, no, co tady bydle. Já právě přemýšlím, co můžu říct, abych se dlouho nezamýšlel, protože těch vtipných situací bylo strašně moc. A bych řekl, technických bylo taky dost, ale prakticky jsme vytvořili, a to byl asi cíl, vytvořit i partu z těch nájemců, aby oni nám dali ten správný feedback, aby jsme to dokázali odladit. A to se jak podařilo, a nebudu klepat na stůl, ale podařilo se to tak, že to bylo vlastně ve vší, vlastně bylo to hodně pozitivní. Okay. Nebylo to v negativní formě, takže prakticky i ty chyby, které byly, nebo jsme to tady společně doladili, tak i vlastně musím poděkovat i těm nájemcům, že nám vlastně v tomhle pomohli. Byl to ten přístup, který my jsme tam měli vždycky volný, a tím, že ta naše parta je taková prostě šílená, tak jak se vytvořilo to přátelství, tak jsme to hravě prostě posunuli už vlastně do konce i té stavby a ty chyby jsme odladili. Ale super. Jak říkali Marcel, je to pravda, že každá budova musí projít 4 roční období. Jo. Jaro, leto, podzim, zima a pak můžeme říct po roce, tak a jsme připraveni na další rok. Jo. A ti lidi to dneska prošli a fakt jsem za to strašně šťastný. Já si myslím, že to, že jste jako přátelský k těm lidem sehrálo roli v té důvěře i toho hlášení těch věcí a podobně, protože já si třeba pamatuju, že jsem zažil nájmy, kde ten majitel nebo kdo to má na starosti na tebe fakt jak pes, že skoro jako agent pak přijde na to předávání toho bytu a vymýšlí jako nějaký scénáře, co jsi tam dělal a nedělal, a od začátku se to celý táhne v takový jako nedůvěře, že je mezi váma jako vlastně zeď v tom jako nahlašování, co funguje a nefunguje, ale tady jako jsem taky pocitoval vlastně od začátku, cokoliv jsme třeba řešili s Luckou, nějaký dolaďovačky, tak to bylo velmi jako fajn na přátelské bázi, že to vlastně bylo smooth všechno. Tak to děkuji. To byl opravdu cíl. My dneska máme Dalux, děláme všechno přes 3D model, všechny prvky, které se tady nainstalují, máme prostě technicky zaměřené v 3D formě. A udělali jsme vlastně i ty předávaky, které jsme měli online. Mm-hmm. A samozřejmě to formální předání, že si tady předáme za půl hodiny, vy jste šťastní, že přijdete do bytu, jste takový plný euforie, já vám tady mávám předávákem. Jo? Takže prostě to napojení je úplně někde jinde. Vy si chcete užít první moment, my vám to chceme předat. A víme, že ten první týden, jak si tady sednete a ten týden 14 dní koukáte, klika zůstane v ruce, že jo? Jo. Zásuvka. Já jsem to chtěl vytahovat. Ale jako to jsou věci, které se dají potom jako otočit, ale to je přesně ono, že za ten týden na to člověk přijde a my ten feedback potřebujeme. Mm-hmm. Tak doplníme předávák nebo si něco někde objeví, aby to bylo fakt o té důvěře, a ne, že bychom se tady potom napadali, že tady objevím pavouka někde v rohu místnosti. Jo. Takže o tom to je. To mě zajímá mě jedna věc, jestli jsi narazil na takovou pikantnost, kterou já tady mám, a to je jako když zajíždíš do garáží, nebo jestli je to jenom můj problém. To je jediná taková moje specialitka, kterou já prostě vytahuju, ale je možný, že to je fakt jenom můj problém. Jako, že ti to přijde úzký, nebo jak to myslíš? Jo, tak trošku, ale to se ještě dá, ale ještě je tam jedna taková trošku výzva.
Jo, hele, za mě je to dobrý, protože já jsem předtím měl garáž, která byla jako úplně ještě impassive mission. Okej, okay, tak jsi vycvičený. Teď si právě jakoby řekl, že já jsem jenom ten loser v tom zajíždění. Ne, to ne. Ne, já se tam peru s tím sloupkem, že se nemůžu natáhnout vždycky. A nevím, jestli je to nějaká moje nemoc špatného zajíždění, že jakoby... prostě jo, blbě najíždění. Tak já ti to pak nakreslím. Ale už jsem to vychytal, že mám dlouhou klíčenku. Jakože ten čip je na konci té klíčenky, takže se natáhnu. Ale to je potom o tom cvičení, jako začít cvičit jogu. Já jsem si taky párkrát tady vykloubil rameno, ale ono to prostě člověk rozcvičí. To je pravda. To je pravda. Jinak nebo jako, ho říznem. Jinak jako musím říct, že celkově vlastně ten příchod do toho baráku a tak mě hrozně baví to atrium, že vlastně každý se tady rozprostírá do jiných vchodů, že to není takové to, že jsem třeba často chodil na návštěvu tady v Karlíně ke kamarádům, co mají jeden vchod na mraky bytů, takže jako stále furt čekáš jako před výtahem s partou lidí a tyhle věci, takže to je super. Co se týče nějakého jako tady společného života těch jako nájemců a tak vyrostlo tady Miners, je tady Next Move, včera konec konců byla nějaká jako vlastně opening party a podobně. Je to něco, Rudo, třeba co si myslíš, že bude to jako podporovat, že tady ta komunita bude žít nějakým jako eventovým způsobem? No, chtěli bychom. Ten cíl je, protože bychom chtěli využít ten prostor, který jako je výjimečný. A bylo by škoda prostě ho tady jenom takhle nechat v létě být. Teďka jsme prakticky na začátku, ale myslím, že pro další období a myslím, že můžeme začít hned od jara, začít si plánovat eventy, potkávat se venku, protože je to, bych řekl, super. Na to nemáme čas a potkat tady sousedy a prakticky už teďka se jako hodně lidí zná. Jo. A myslím, jo, že oni sami by uvítali, že by se nemuseli navštěvovat doma na terasách, ale potkat se dole. Takže určitě budeme plánovat. Určitě to máme v merku a s tím souhlasím, to bylo dobré. To je prostě to za mě, je to udržitelnost jako těch vztahů, protože dneska jsem možná vysvětloval někde už mimo, my vlastně jsme tady nevytvořili SVJčko, my jsme tady nevytvořili byty, které by měly být anonymní. Když máte 140 bytů někde v SVJčku, tak ti lidi se neznají a principiálně jedou proti sobě. Oni tam nevím, chodí vlastně na ty hlasování a tyhle věci. A to je fackovací a to my jsme nechtěli a víceméně máme taky 140 bytů a my to chceme opačně, my chceme, aby se ti lidi kamarádili. Mm-hmm. Takže musíme prostě spojovat, hledat ty cesty, potkávat se, říkat si vtipy prostě mezi dvěma patrama ve výtahu a fakt se združovat. Včera to ukázalo cestu a myslím si, že od jara můžeme cestě s Martinou makat na tom. Jo. Poznal ses tam už s někým jakoby tady ze sousedů nebo ještě brzo? Nebo... Hele, akorát s tebou bych řekl. Okay. A to určitě přijde. Mě to najíždělo tak podle mě po prvním jako měsíci a půl, když jsem se otrkal, že najednou jsem začal potkávat nějaký lidi, kteří mají podobný časy, co já, jako odcházení, přicházení, nebo víš, nebo že když tady jako jdu si pro kafe, tak jedná z tady pár takových, který podle mě to jako Miners dost živíme, že tam chodíme třeba třikrát denně, když jsme na home office. A ty jsi podle mě mezi nima, ne? Bude to by tam taky odsačit. Já jsem tam byl tak dvakrát asi zatím. Tak jsem doma v klidu, pracuju, nebo jsem v kanclu. Jo. Takže to oťukávačka. Já jsem se takhle tady poznal s pár lidma už jako, že právě třeba nevím, že venčej tady psa nebo něco, ale vlastně jak se vidíme vycházet z těch vchodů, tak pochopíme, že tady jakoby taky bydlíme a jak je to jako nový a je kolem toho je taková ta jako zajímavá aura, tak vlastně ty lidi mi přijde, že k sobě mají s nás blíž, že jsem bydlel dřív někde, kam se prostě přistěhuješ jako třeba poslední a lidi už tam bydlejí 3 roky, tak se k ním tolik jako nehlásíš, ale tady vlastně je to trošku jiný. Já to mám tak, že když jsem vlastně prozdíl, že tady bydlím, tak mě přišla miliarda různých zpráv, že ahoj sousedé nebo něco podobného. Včetně mě teda, že tak přiznávám teda. My jsme byli v tom hodně formální. My jsme akorát poslali smlouvu, že jo? Tak. Takže ten jako rituál začleňovací teprve ještě musí přijít. Jo, tak to je fajn. Hele, ještě mě napadá vlastně jako krom vlastně tady těchto těch podniků dole vlastně jako v suterénu, tak přesně, bavili jsme se o tom, že je tady jako fitko. Chodíš do toho fitka dole? Chodím. Já jsem chodil předtím do Lešovic do Next Move a tohle je pro mě úplně ideál, že tam může v županu pod barák. Vy jste to věděli, Rudo, hned od začátku, že dole bude nějaký jako fitko, že dole bude nějaká kavárna, nebo to postupně jako dorůstá ten plán s tím společnýma prostorama a tak? Je velký problém najít ten správný tenant mix. My jsme si dlouho nad tím seděli, jak to rozmělníme, co dáme do levé nohy, co dáme do pravé nohy, co dáme do tohohle trupu. A začalo se to tak pomaličku do toho vpisovat. Ale prakticky první, ze kterým jsme začali jednat, byl opravdu Miners Next Move a ukázalo nám tu cestu. Protože jsme potřebovali mladé, progresivní, odvážné retaily. I když chápu, že DM drogerie může být jako konzervativní. A třeba překvapí. Ale víceméně, ale je to tahák. Ale samozřejmě
potřebovali jsme mít tu nejistotu, ale ukázat i tu kvalitu, protože to DM Drogerie kvalitu má. A Nextmove a Mindus ukazují tu cestu, tu moderní cestu. Vlastně nám to prakticky se spojilo i s tím, jakou klientelu jsme tady opravdu chtěli mít. A teďka to můžu jako zvesela říct, že se to opravdu povedlo. Jo, to je super. My to, co máme dole, máme i nahoře. To je super. Demko myslíš. Přesně tak. Přesně tak. My si tady děláme srandu z Demka, ale já třeba musím říct, jak je to super. Naopak, já jsem hrozně nadšený, já to miluju, že tam najdeš vždycky dobrý věci. Tam jako mě fascinuje hlavně, že ty paní, jak je to tam nový, tak jako se fakt snaží a mně přijde, že se nás začíná jako pamatovat ty opakující se tváři a je to taky jako familiární, že když jdeš do Demka, nevím, na Křižíkově nebo někde, teď nevím, prostě tak tam je tolik lidí, ale že tady mi přijde, že to berou také, jako je dobrý den, a vy jste byl tady pro tohle, že jo, a tak, akorát teda zrovna nesmíš být pro něco, co nechceš, aby zaznělo nahlas, ale ale jako je to, ne, jako mně to právě přijde super rozdělený, my když jsme se vlastně přistěhovali, tak se to teprve otvíralo, člověk se jako rozkoukával, ale teď jak už to vlastně běží, nebo velká část toho, tak to jako dohrává dole tu atmosféru, že si člověk skočí pro kafe nebo to. Takže to je fajn. Hele, když se vrátím ještě k tomu jako designu, bych se zeptal jako Tome tebe, co říkáš jako na ten design a na ty sochy, jak vnímáš vlastně, protože ty prostě tvoříš koláže, máš blízko ke kreativitě, tak samozřejmě bydlet jako v domě, který je jako víc kreativní než vlastně podle mě všechno v téhle republice z pohledu těch developerských projektů. Dá se říct. Ale mě to baví naprosto, jakože mě baví hrozně zajímavé věci a tohle mi přijde v... A ty se nějak znáš s tím Davidem? Jako s tím sochařem černým? My jsme se párkrát potkali, ale nemůžu říct, že se s ním znám úplně. Jasně. Ale někrát jsme na sebe narazili, stokrát jsme spolu mluvili, podle mě. Jasně. A ohledně těch soch a toho designu, ty jsi tady vlastně do doby u toho, když se to jako stavilo, že jo? Když se to tady zvedalo a nevím, nandávalo a tak, byl to jako složitý proces, nebo to šlo jako docela, že to někde vznikne v hangáru a pak to tady přivezou, nalepí a jdou od toho? Asi ne, víš? Jako... to ne, to byl určitě jeden jako z procesů a Marcel a kolegové si to opravdu užívali. Si pamatuju, když jsem se dostal do továrny a když jsem poprvé viděl nohu, část té nohy a říkal jsem si, sakra, to jako bude masivní. A že člověk si neuvědomil, jak to bude velké. Koukal jsem na to i z hlediska údržby, že se taky ten objekt staráme a ušťoval jsem si, že se nám to tady bude blízkat. A začal to vznikat fakt o oborůských částech. Pamatuji si, že to byl říjen. Chtěl bych teďka už, že to byl říjen, když jsme měli tři části sochy Lilith, a kterou jsme tady vlastně ve dvou dnech jako pomalu lepili na fasádu. A to si myslím, že byl velký emotivní moment, kdy opravdu dva jeřáby vám tu sochu takhle vlastně jsme spojili na trávě a pak jsme ji zvedli. A začali jsme s ní vlastně natáčet tak, aby jsme ji prostě k té fasádě připnuli, aby opravdu žila ten objekt. A to byl nejsilnější moment. Ani ne tak, jak ta noha tady a ruka, ale tenhle ta Lilith měla... Ty dva dny byly prostě opravdu jako mocné. No a jak se to čistí teda? To by mě taky napadlo. Samo. my tady máme takového domestikovaného už horolezce, protože samozřejmě ta budova je velmi výjimečná, jako co se týká té struktury. A ono to nejde čistit, jako že bychom tady vylili kýbl z vrchu dolů a šlo by to samo. To by jsem byl rád tady. No je to. Takže se tady houpe takový fešák a opravdu to čistí jako po částech a už byli na soše, takže... Takže Tarzan místní. Je to místní Tarzan, no. Jako bál se toho, ale udělali jsme mu tady šibenice, ne aby se oběsil, aby se dokázal dobře pustit dolů. Já jsem si říkal, na co to je. No, tak jako když se to tady někdo nebude bavit, tak... Tak je to ready. Je to ready, ale samozřejmě nedoporučuji, tady je to pro toho horolezce. No trvalo to, byl to projekt pomalu ještě s kolegou projektového manažera, jsme držili rok a půl, jak mít fasádu. Jak je členitá, nepravidelná. My jsme ještě tady potom sundali žebříky, abyste nechodili tady z jednoho bytu do druhého. Protože zase... Škoda, možná jsme mohli. No ne, tak slibujete terasu, že tady bude intimčo, tak by bylo blbý, kdyby vám tady jako skákali sousedí. Tak jsme to sešmykali a pak jsme říkali, dobrý, jak to budeme čistit. Že? No tak jsme chodili kus po kusu, každý metr po metru a hledali jsme prostě možnosti, jak se tady svěsit. No a pak se tady houpal půl roku a říkali, jo, mě to baví.
neudělal nám nikdy žádný průser, tak už jsme si ho takhle vzali, no. Tak tímto zdravíme a děkujeme panu horolezci Coukis. Já jsem ho tady jednou viděl a říkal jsem si, že to jako asi není úplně pro každýho tady. No, jako je odvážný a to je správně. Ty průhledy a takhle, že to je takový pan uklízecí Adam Ondra místní. Jako, jo, jo. Jo, jo. Ale když se z exteriéru dostanu do toho interiéru, a když se ptám, Tome, je něco, co tě jako fakt baví na tom interiéru, co tě oslovilo, co jsi říkal, že kdyby jsi dostal prázdný byt, takže tohle je přesně ta věc, kterou bys jako sebou bral, protože... Hele, já jsem předtím byl na Vinohradech a mě baví ty prosklený okna. Jakože velký prostě výhled, průhledy. Takže to máš vlastně celý a ty průhledy. A je to celý takový světlý, což mě taky baví, jo, jsem jo. Předtím dost temnej byt. To se mi taky moc líbí. I jako vlastně ten simple design. I když přijela moje maminka na návštěvu a říká, vy jste ještě nic nevybalili a my máme takhle to hotový. A ona říká, já mám uklízeno. Klasická maminka, ona říká, tak já až se budu vracet z dovolení, tak já vám přivezu nějaký hezký věci, které si tady dáte. A my, no to jsou přesně ty cetky, co tady nechcem, že jo. Ne, hele, napadá mě k těm interiérům, ty Rudo, máš nějaký, tím, že jsi viděl všechny ty byty, máš nějaký, co tebe jako. Kdyby jsi říkal teď, kdybych si mohl vybrat jakýkoliv byt, kterým, což bys asi klidně mohl, kdyby jsi chtěl, že jo, ale jako kdybys si měl vybrat nějaký, tak máš nějaký takový jako tvůj tenhle, ne. Inland, přesně. Nebo... Tak já jsem, jak jsem říkal, jsem zaměnil do celého projektu. Mm-hmm. A tím, že jsem prošel všechny byty, tak nemůžu říct, že by byl jeden špatný. Mm-hmm. A naopak mě přesvědčilo, já jsem takový klaustrofobik. Já kdyby se zastavil ve výtahu, tak to by bylo peklo. A říkal jsem si, že bych nemohl žít v 1KK, jasně. Ale my máme i 1KK, tady udělám tak, že bych tady si dokázal představit bydlet. By to bylo v pohodě. A pomalu i ve dvou, takže tohle mě překvapilo, že tady, no není něco, co bych si nevybral, všechno má svoje. Ani třeba nemáš preferovanou stranu, že se ti nějaká jakoby líbí víc nebo nějaká mí. Po já třeba po chvíli, co jsem tady byl, jsem zjistil, že mě baví pracovat u té strany, kde je ta silnice, protože mám pocit, že to tam jako žije a tak. A zároveň jako soustředit se věci je super koukat tady do toho parku, což je teda super štěstí tohle bytu, že můžeš oboje, ale některé byty jsou spíš na jednu, některé na druhou. A neviděl jsem, jak to vypadá v těch bytech, co koukají na ten park, kde zapadá sluníčko a tam to musí být taky krásný ten pohled. Na, jakoby, výborný. Na ten. Je to výborné z každé strany, my jsme tak dobře natočený, že opravdu každá strana má svoje. Okay. Pro mě je jako dynamický výhled na Rohanské nábřeží, protože to je měnící se obrazovka, když se tam staví. Jak se staví? Tady je to dozvěděno, tady jsem prakticky prožil 4 roční období na stavbě, takže vím, jak bude vypadat podzim, vím, jak vypadá zima, jak vypadá jaro. A myslel jsem si, že nejmíň budu mít rád část tady na té pravé straně, ale je to taky super. Jo. To sluníčko tam dopadá, i ty spodní byty, co tam jsou, tak jsou výborné. To není konec, to je jenom vložka. Pauza. Někdo hodil něco z vrchu. Někdo po nás zází, že máme přestávka. Pauza, ale asi mě nejvíc jako bavila 6. sekce. Jo, ok. To je jakoby ta směrem, ten směrem u Lilith, jako... takže výhledy i na Lilith to byly. A potom výhledy do zeleně, tak jasně. Asi ta 6. sekce byla nejvíc, ale začali jsme u té první Ačko, Bčko, to je jednička, trojky, Ačko, Cčko, tak se člověk do toho tak nějak jako vplul a ta 6. byla asi nejlepší pro mě. Jo. Ty máš to má jakoby nějaký oblíbenou část nebo takhle, nebo když kolem toho třeba jezdíš, nebo tak, co tě zaujalo nejvíce? Mě jakoby osobně z pohledu, jak tam bydlím, tak mě baví ta invalidovna, to je super. Jo, i večer, jak je nasvícená, že jo? Právě, super. Že to mám vlastně i z ložnice pohled na to. Mě baví, že vlastně jsem dával nějakou fotku na Instagram a někdo z mých přátel z mýho předešlého žití ve státech mi psal, to se odstěhoval někam jako úplně mimo jako hlavní město, jak viděl tu invalidovnu, ne? A říkám, tohle máme, kámo, úplně kousek od centra vlastně, ale tady je to takový hezký zátiší ta invalidovna, což ten Karlín podle mě v jiných částech moc takhle nenabízí, no. Nebo nevím teď z hlavy, jako kde by bylo takovýhle jako průhled do něčeho klidnějšího. Spíš té ulice, no. To je určitě moc fajn. A mě baví i ten výhled na tu stavbu, že pak člověk jako se zasekne na tom a kouká, jak tam... Jak se tam něco děje. Minule jsem koukal, chlapi nasazovali takový ty skleněný desky. To je adrenalin. A foukal vítr. A to jsem na tak to jsme koukali spolu. Ale bylo to adrenalin jak blázen, že jo? Ono je to lítalo. Mistru, ale jako a ono se to roztočilo. Jo, jako. No tak vlastně, vidíš to. A oni to vlastně jako odchytávali a takhle. No, hele, já tady mám ještě poznámku, co já mám hrozně rád, je, že tím, že dělám jako v marketingu, ale jsem
technologickou firmou, tak mám rád technologie. A já dřív jsem v domácnosti používal Alexu na ovládání toho, co se dalo, co bylo analogový, to hold musel být analogový, ale třeba na světla a takhle. Tady je ten Loxon, což jako je taky fajn, trošku jsem si zvykal, že ten systém ovládání je malinko jiný u té Alexy, ale je super, že to vlastně všechno je chytrý a jde z mobilu vlastně udělat většinu věcí, co chceš, ať už zadělat v okna, rozsvítit, zasnout na záchodě, když tam někdo zapomíná zasnout. To tam někdo je. No, nebo když tam někdo je. Tady někdo přišel. No. A s tím ses taky zkamarádil v pohodě rychle, nebo je to něco, co nějak řešíš? Nebo hele, naprosto to miluji, že z mobilu můžu otevřít tady kurýrovi s jídlem a... A je to. A všechno je zalitý slunce. No hodí věci do obíčky, zase jede kurýr. Hodí to za dveře, já se to pak vyzvednu, když na to nezapomenu. Je to něco, co vám komplikovalo hodně život, když se to staví, nebo tak rudo, nebo už je to dneska takový pomalu standard? Já jako nejsem z developerského světa, tak vlastně nevím, jestli jako ta chytrá domácnost je běžný setup, nebo je to furt něco? Je to neříkám standard, ale my už to běžně používáme. My chceme mít ty nejmodernější technologie v bytech a to není jenom o Fragmentu, chceme mít i ty byty vybavené, co prodáváme. Chceme opravdu jako mířit na tu top špičku a ten Loxon jsme si vybrali. Samozřejmě zase začátek. Museli jsme odladit plno věcí a prakticky vyzkoušet všechno. Mm-hmm. A vyzkoušeli to naši sousedi a duží kamarádi a klienti, takže se nám to pomohli odladit. Proto to pro nás bylo jednodušší. Jo. Bylo lepší si to nastavovat prostě pomalu sami. Pustili jsme je do toho a čekali jsme na feedback. No. Jasně. Byla to hra. S tímhle s tím jako rozsvícením, zasněním a takhle, tak mám tady zajímavosti z první dnu na bytě. Třeba jako moje zajímavost byla, že já jsem nikdy neměl záchod, který má integrovaný bidet. A samozřejmě jsem udělal tu strategickou chybu. Že jsem to tlačítko zmáčkl, koukal jsem, co se bude dít. Vystříkla sprška jako by směrem k mý hlavě, což jsem jako naštěstí vykryl, ale jako tu zeď jsem pak utíral ještě nějakou chvíli, než jsem. Ale já jsem to taky pochopil. Tady vyzkoušel, uhnul jsem a letěl to do přecíně. Ale byl jsem tady sám. Byl jsem tady sám a tu jsem do toho ťuknul. A... Je něco, co takhle tě to mě ještě třeba zaujalo, že jsi to třeba neznal, nebo nevím, nějak se s tím zkamarádoval, nebo takhle. Nebo nějaký zážitek z těch prvních dnů, když jsi se rozkoukával třeba. Ale asi ne, možná jako ta hora na to splachování. Jo, že vlastně jako, že je recyklovaná moc, vlastně z té dešťové vody. To by se nám možná mohlo Rudo spíš vysvětlit, jak to funguje. Je to. Máme tady studny, takže máme i studny. Máme tady nádrž i na dešťovou vodu, takže to tady prostě mixujeme, propíráme to tady objektem a přes dvojí filtraci to splachujeme. Že jsme tady v PNB Ačku, že každý si myslí, že jsme si tady vymysleli nějaké tady turbo, ale prakticky jsme tady jako úsporní a v energetické třídě jsme jako lednička AA++, takže jsme PNBčko A. Tak i tohle s tou vodou, prostě aby jsme měli čas na zálivky, aby jsme měli čas na splachování. Takže opravdu, na tom jsme si dali opravdu záležet. Takže... No to mě baví. To mě taky super. Baví, ale je sranda, že vlastně, když někdo přišel na návštěvu, tak jsem mu první vysvětloval, že to jako není tak, že bychom byli čuňatá, že ta voda jako má tuhle barvu, naprosto. Ale že to je to ekologický důvod a ve chvíli, kdy těm lidem to vysvětlíš, tak oni poříkají, že to je vlastně super, proč vlastně by někdo splachoval jako běžnou vodou, že to je úplný nesmysl. Snažíme se to tady takhle ladit, no. Co je, Tome, taková jako hlavní highlight, když se tě někdo zeptá z těch přátel, nebo tak jako, jestli tě tady baví bydlet, nebo co je taková jako nejpozitivnější tvoje reakce? No. Prostor, světlo, nebo... Asi to, o čem jsem mluvil předtím, jako celkově ten prostor a úplně se to taky ani netýká baráku, ale je to i okolí, který je super. Máš nějaký tvůrčí proces vyloženě, že když jako, že se ti třeba dobře přemýšlí právě, když se jako lehneš na terasu a dáš si třeba nevím, kafe nebo sklenku nebo tak. A nebo si vevnitř zatáhnu ty rolety a jo. Mě tam baví, že ten byt je vlastně chladný, i když je vedro, nevím, to je super, nevím bavíme, no. Čím to je zapříčinění, protože klimatizace tam není, myslím. My nemáme klimatizaci, protože to je takové to chlazení, že si to člověk tady udělá ledničku, my opravdu i s tou úsporou té energie, my opravdu vytváříme nějakou deltu. Deltu mezi tím venkovním a vnitřním prostředím, aby se tady jako cítili pořád dobře, ale aby se si tady nefoukali ten hotelový větrák, aby to tady šlo jak do ledničky, protože zase potřebujeme uspořit energie, nepotřebujeme tady pálit pánu bohu do oken. A jak jsem možná řekl, ten objekt je tak perfektně natočený, že jsme na severní straně, tady jižní strana, západní, takže nám hezky pracuje prostě i ta vnitřní pohoda. A opravdu jsme měli tady i prohlídky, kdy venku bylo přes 37 stupňů. A vešli jsme do těch bytů a bylo tady jako příjemných 24, 25 a cítili ten chlad a prakticky jsme měli vypnuté technologie. Jo.
opravdu, a to tady z okolních projektů se přišli podívat ze zajímavosti a koukali. A prakticky u některých to rozhodlo, že se rozhodovali v létě, jestli tady půjdou, mm-hmm. a že ve svých bytech mají opravdu shine, a to nebyli na západ. Mm-hmm. Přišli tady a řekli, to je rozhodující moment, že opravdu tady půjdeme, že se tady cítíme hned dobře. Jo. My jsme se toho báli, jak to bude fungovat, mě to taky překvapilo. Je to super, no, hlavně opravdu, když jsou tyhle ty horký dny nebo tak, že to je tak akorát, protože třeba my máme ofisy, že jo, jako kanceláře v takový ty klasický office budově, kde máš puštěný ty klimošky naplno, tam je zase prostě průser, že lidi, kteří jsou citliví na to, že fouká studený vzduch, tak většinou jsou furt nemocní nebo mají nějaký... Jako, neverending story. Je to neverending story, dohadování. Jak v zimě, v létě, každý si má problém. Jo. Takže tomu jsme si chtěli vyvarovat, protože ty telefonáty by byly asi podobné, tak jsme vytvořili ten komfort a myslím si, že jsme se do té delty trefili teď. Jo. Zeptám se tomu ještě, co mě zaujalo tady, jak je vystavený to umění na některých chodbách vlastně, že tady naráží člověk na nějaký obrazy nebo takhle, tohle je něco, co taky, já nevím, líbí, nelíbí, okouká se. Mě to přijde příjemný. Chtěl bys, aby na nějakých chodbách byly tvoje koláže? Nenápadně apeluju na Rudu. Dáme do technologie. Jestli tady Ruda, byste... Jenom přece nějaký věci jsou dost kontroverzní, takže asi nemusí pohledět každýho na duši. Ale tak Marce říkal, že to je 14 národností, tak jsme docela... Ale my se toho nebojíme, ne? Jako jsme odvážní to prostě. Ale tady je nějaká galerie, ne? Nebo něco. Máme tady galerii otevřenou, to je Czech Photo Center, který máme vlastně manželka Marcela, Veronika, tak už má v Butovicích. Tak jsme tady otevřeli a budeme pokračovat dál, takže my v tom umění opravdu žijeme, to není... Třeba tam udělám nějakou... Ale ne, určitě, jako s ním jsme otevření. Pro sousady. Tak. No, ale proto my jsme to udělali to. Takový meeting point, opravdu, když nebude pořád takhle hezky, nejsme na Floridě, ale když bude potom čas podzimu a bude volná chvíle, tak prostě můžeme opravdu otevřít Czech Photo Center a můžeme tam prostě to party mít jako, a můžeme tam vymyslet cokoliv. Vernisáže, koláže, vína, všeho prakticky se dokážeme zásobit, dokážeme tam přezimovat. To by bylo super, to zní fakt moc fajn. Obecně, jakoby, jaký... Se... jako... Zabije mě, Marta. Jakože obecně vnímám, že vlastně jakýkoliv nápady na to, že se ty lidi budou moc takhle jako potkávat z toho baráku při nějakých příležitostech, nebo tak jsou fajn, protože vlastně už ty lidi k sobě nějak stejně postupně hledají cestu, zatím se potkávají v pobytech nebo tak, co navnímávám, takže to fajn. Ale byl jsem překvapený, když právě tady říkal v tom minulém díle Marcel nebo Jirka, teď nevím, kdo to říkal, že tady je 14 národností. 14... 17 už pomalu. 17. Já jsem počítal vlajky a myslím, že 17, už se nám to tak nevyšlo na slide. No. Tyjo, to je masakr, že jsme si dělali srandu, že by bylo hustý udělat nějaký jako večer, že každý navaří svoji kuchyni. My jako Češi jsme v pohodě, nás je tady dost, tak to se někdo ujme, že jo? Ale třeba nějaký ty jako exotický národnosti by mohly přijít. Tady máme jednu známou z Masterchefa. Fakt? No, a smíš to říct, nebo by to bylo? Já nevím, jestli to můžu říct, jestli učiní, to můžu říct, ale je tady chili. Fakt jo? Chili. Hezký. Fakt, tady byli, to znám. No, teď jsem ji ráno potkal ještě tady ve výtahu. Tak ta by já mohla uspořádat nějakou cooking card. Ta umí jako opravdu vařit, takže... Tak to je super. A já vím, že ještě, to asi můžem prozradit, ne? Že tady byli nějaký jako fotbalisti ještě a takhle, nebo? Jo, můžeme to prozradit, jo. Neříkám tým záměrně. Pojďme to projet celý. Pojďme projet soupisku, kdo tady je. Otázka zní, jako kdo tady vlastně bydlí, ale pak je v ní závorce. Ale nevím, jestli se na to můžeš, Michale, ptát, takže jako... Mě by zajímalo, kdo tak má... Tak já se tam za sebe. Kdo má nejvíc sledující tady, co bydlí? To budeš vlastně ty, ne? Možná. Já vím, a je to bez dresu prostě. Jako a je to bez, ano. Fanda dobrého fotbalu. Máme tady, ale to je přesně jako to, co jsem ona říkal, že se každému chceme ne segmentu, a každému klientovi se chceme přizpůsobit a vyměnili jsme tady nějakou sedačku, aby se fotbalistovi opravdu dobře dýchalo i do lítek, aby měl výhled na PlayStationa a vymysleli jsme dobrý stůl na poker. Takže opravdu prostě jdeme každému nějak se to chceme snažit jako udělat jako domov. Teď už přesně kdo to je. Jo, no, tak už jsme pomalu doma. Ale to je možná i u ostatních, jo, že měli jsme tady prvního a na tréninku se opravdu pochlubil, hned tady máme druhého, po druhém tréninku a soustředí máme třetího a chytlo to přesně to, co jsme potřebovali, aby byla ta komunita spolu. Proč by měli bydlet jako po Praze všude možně, tak bydlí prostě na jednom místě, potkávají se,
přítelkyně si vyhoví a oni pak prostě ví. Ale jako je jasný, Rudo, že se jich tady bude bydlet 20 a uspořádáte nějaký fotbalový turnaj fragmentu, že to trošku bude postrádat smysl. Já půjdu klidně do branky, abychom vyhráli, ale to se odehrou sami. Ale samozřejmě ozval se mi i ten tým, tým jako vedení toho týmu, aby jsme si nastavili pravidla. Samozřejmě, aby jsme jim vytvořili ty podmínky, vlastně měli ten, chtěli si najít prostě nějaké místo, kde by mohli ubytovávat své fotbalisty. My jsme jim vlastně vyřešili jeden velký problém a zase na druhou stranu máme segment, který nás zajímá a potkalo se to a ten styl, ten design je upoutal taky některé, že jsou třeba z Norska a zaklaplo to, já jsem šťastný. To ale super. Nesmíte vytvořit prostě fotbalistu jako z oponentního týmu, aby se tady potom v garáži nepotkali. Ježíš, to by bylo super u toho být, jako když jsem si to představil, jako chápu, že nebylo, ale bylo by to... Už se to stalo pomalu, ale jako jemně jsme takhle tam jemně narazili, ale jsme na to opatrní. Okej. Ctíme značky. Je ještě nějaký segment takový, co tě zaujalo, kdo tady jako bydlí, nemusíš říkat jako jméno nebo tak, ale spíš myslím jako, že nevím, malýr, hudebník nebo něco takového. Asi jo, tak je tady úplně všechno. Od všeho něco. Není to, překvapilo mě, že tady vlastně jeden z prvních párů, máme jeden pár, řekl bych jméno, ale je to starší pár, mají 80 let. Mm-hmm. A byla to neskutečně dobrá diskuze nad jako vůbec jako bytem takovým, vyřizoval jim to vnuk. Mm-hmm. A přání bylo jenom, prosím vás, ať nám jede 24 hodin výtah. To já do toho druhého patra bych nerád skákala po schodech. Jo, no, takže, a podařilo se to a jsou tady spokojení. Dokonce se tady jako, často se tady jako potkáváme a láká to prostě i všechny, takže máme tady a chtěli bychom i další, proč ne? A potom máme tady 18-letou kluka, který chtěl, anebo prodává hudbu na Spotify a je to prostě úplně... Mix. Je to mix a jsou to pomalu sousedy, jo? Jo. Zajímavých lidí je tady hodně. Tady. Pak jsem slyšel, že tady máme nějakého kolážistu, který dělá kontroverzní takový umění, že? Tak já jsem i hudebník, takže. A no, vlastně. Takže když tady na terase uslyším nějakou muziku, tak je to pravděpodobně. No, aparát mám ve skladu, tak nechtěl jsem tady pokoušet. To tady jednou uhlíme, náš podpeťák hraje na basovku a dneska si to tady zkusil jako v recepci. Fragment kapela by byla ale hustá. Jako. Já hraju na bubny, tak můžete zkusit nějak pospojovat. Ale já nemám je tady, mám je v hodně nikdy na nervy. The Fragments. Je to. The Fragments, no. A je to. Jo, to vlastně tady někdo říkal z těch sousedů, že říká nám jako, že jsme fragmenti. Že jako lidi, co tady bydle, že jsou fragmenti. A já říkám, nejdřív to znělo divně, a pak si říkám vlastně, OK, proč ne? Jakože vlastně nějaký název pro ty sousedy, jakoby nějaký přezdívka by se hodila, takže... Fragmenti. Fragmenti nezní jakoby zase tak blbě. Hele, chtěl bych se zeptat rovnou na závěr, co je takový to, já nevím, když se koukáš dopředu, co bys si přál, aby se tady jako odehrálo, nebo co by se mělo tady dít, já nevím, s tou komunitou, máš nějakou takovou jako vizi toho, kam to má směřovat dál, nebo... Já bych byl velmi rád, jak se to nastartovalo, aby se to udrželo. Mhm. To jenom není udržitelnost jako nájmu nebo budovy jako takové, ale udržitelnost těch lidí a toho pocitu toho, že opravdu se tady ta komunita vytvoří. A nechci, aby to bylo rok nebo dva. Mm-hmm. A když to bude 10, tak vlastně to bude splněný sen všech a prakticky nám to ukazuje cestu, kterou bychom mohli jít i na dalších projektech. Není to jenom fragment, že jestli se to opravdu podaří a chceme a udržíme to a budeme chtít, tak to budeme chtít i na dalších částech Prahy. Mm-hmm. A chystáme další bláznivé velké projekty. Bláznivější než je fragment, takže tohle je jako naše cesta, nechceme, aby skoloboval ten start, teď se to povedlo a chceme to takhle mít dál. No. OK. A tebe jsem se chtěl zeptat, jestli vidíš, že se stane fragment nebo nějaký příběh tady toho součástí nějakých tvých kreativních vizí. Jestli se mám bát toho, že mě budou kamarádi sdílet nějaký tvůj příspěvek, kde Lilith něco poleze z Daddy Bůh z hlavy, možná i z horších partií nebo něco takového. I to je možný, teď mě úplně nenapadá přímo, jako, jak to zakomponovat do mý tvorby, když nepočítám nějaký Insta stories nebo něco podobného. Jasně. Ale určitě se to může stát, ale tak na druhou stranu mě to inspiruje k tomu, co dělám, že to vytvářím tady. Jo. Takže vlastně kus fragmentu je i v mé tvorbě. A to si řekl hezky, to bylo hezky poeticky řečený na závěr. To si myslím, že to jako dobře ukončilo. Hele chlapi, já vám moc děkuju za super pokec o tom, jak se tady žije, i o zajímavostech toho vlastně, co se z toho projektu skládá, jak funguje a podobně. A budu se těšit na další takovýhle pokec. Děkujeme za hezký moc. Díky moc. Popovídání si. Díky.